is a quaint forest community. The serenity and solitude of Northberry Grove is far removed from the chaos and cultural cacophony of Spectre City, just a few hours away. But on one fateful night, this humble community will be shaken to its core by the harrowing crimes of a cold-blooded killer. Connor and Crystal are among the dozens traveling to Spectre Forest. Deep within the woods is the Rock the Warehouse Music Festival. They've arrived early to get their volunteer passes from their friend, Grace Bailey. Little do they know, they should have set this one out. Zdravíčko, Sobranko. Já vím, je to další z těch her. Je to další z těch her, co úmyslně vypadají špatně. Já jim rád říkám, že jsou křupaví, ale... Ačkoliv tenhle rok bylo hodně, tak na moji obranu tahle nevypadá vůbec špatně. Ale totiž dokonce vypadá, že má nějakou produkční hodnotu, což je v skutku zácnej. Hele, pojďme se do toho ponořit. Jsem si jistý, že to bude tu na srandy. Tu na poklidný srandy. Užijeme si festival, potkáme se s kamarádama a vůbec nic děsivého se nestane. Mimochodem, tuhle hudbu docela žeru teda. Jestli tam hrajou takovýhle pecky, tak jako se nedivím, že lidi lezou na festivaly. Okej, noc před festivalem. Já nejsem moc zvyklý, že tyhle hry mají ukázky, že tyhle hry mají příběh, že mají nějakou expozici. Tohle je normálně pro mě nový svět. Ale nevypadá jako takhle. Ono to vypadá příšerně, ale vypadá to příšerně úmyslně. A když to vypadá příšerně úmyslně, tak musím říct, že to nevypadá vůbec špatně. No tak jo. Všechno, co mám na svým jméně, moc toho není. Zdravíčko, Crystal. Vypadáš jako vosková figurína. Grace už telefon nezvedla celý hodiny. Nejspíše na mol. No, nebo nejspíš skončila s kůlem, který aktuálně proráží jejich ušní lalučky skrz naskrz. Víte co? Já nejsem zvyklý, že... Já nejsem zvyklý, že holky chodí za mnou, oni většinou chodí ode mě, ale... Já musím říct, že takovýhle hudební festival je prakticky to absolutně nejlepší místo pro zběsilýho vraha. Protože vemte si to jo, všichni buď to budou absolutně na mol, nebo budou tak strašně sjetý tím ďáblovým salátem, tím myslím marihuanu, že stejně si nebudou myslet, že ten vrah je skutečný. Čili... Hezký. Koukám, Grace. Koukám, že nejsou sjetý jenom uchazeči, koukám, že jsou sjetý taxikáři. I když při těch jejich platech, kdo by se jim divil, že jo? Kdo by tady nechal auto takhle běžet? Jo, protože, hele, 50% lidí bude na mol, 50% lidí bude sjetej. Když uvidí vraha, budou si myslet, že to je nějaký žert, nebo že mají halucinace. Ideální příležitost, pokud chcete zavraždit několik teenagerů, není lepší místo. Klidně mě můžete citovat. Tvé interview je v plánu na zítra. V Spectre něco Civic Place. Dodáš 18.00. Děkuju moc krát za tuto příležitost. Vážně si ji vážím. Aktuálně mířím do motelu King's Comfort. A počkej Grace, nesvidně na to. A uvidíme se zítra. Přeji pěkný večer. Koukám vpravo nahoře další člověk, co by si měl nabít jejich mobil. Víte co? Powerbanky. Přenosné powerbanky na nabíjení mobilu jsou prakticky druhý nejlepší vynález hned po krajeném chlebu, podle mě. Rock the Warehouse. Tak jo. Krista, já vím, že by mě měl utěšovat, jo, jakože tady jsme ve dvou, jakože tady nejsem sám, jo, protože horor je většinou o té samotě, o té bezmocnosti jednoho člověka. Opravdu mě spíš děsíš, než mě uklidňuješ. Ale musím zatím říct, že tohle je jedna z těch líp vypadajících ošklivých her. On to je takový oxymoron, že jo? Dobře vypadající ošklivý... hry. Ale víte co? To je taky jako ty atraktivní ošklivý lidi.
třeba... Když se podíváte na takovýho Steve'a Buscemiho, jo? Ježíš, co já vím, co hrál. Fargo. Jestli jste viděli Fargo, úžasný film. Tak to je ošklivý člověk. To je ošklivý člověk, já vím, já mám co říkat. To je ošklivý člověk, jo. Ale vždycky, když čtete nějaký právě komentáře na internetu o celebritách, co jsou oškliví, ale zároveň jako od nich lidi nemůžou otrhnout oči, tak právě starý dobrý Steve. No jo, ďáblův salát, jako bych to neříkal. Tak lidi právě ho zmiňují často, no. Že nějaký lidi mají takovou tu vizáž, mají nějakou takovou tu auru. Pouze vyrobeno se 100% organickým tabákem z Outcast Islandu. No jo, už to začíná. To jítno, Kanada teďka legalizovala. Já ani nevím, jak to je u nás, jo, se stavem dělek narkotik, protože já jsem samozřejmě biblicky vychovaný chlapec, každou neděli chodím do kostela a ďáblova tráva je něco, na co bych nikdy nesáhl. Upřímně, já jsem strašnej suchar. Grace už tady je, takže by tady měla být. Tak počkejte, kde jsou nějaké reference na typický hororový jména? No jo, Ryan Carpenter, OK. Jenom jo. Batson to by mohl být Bateson, z toho psycha. Dobře no, tak jo, tak dva z kolika? 1, 2, 3, 4, dejme tomu z 12. To není špatný. Ježiš, to vypadá jako černobylská elektrárna. Jako takhle, jo. Já jsem strašný suchár. Ale mě je prakticky 50 let, jenom jsem v těle 25 letýho člověka. Ale... Festák v Černobylu, ten bych si ujít nenechal. Oh, vážení, máme tady pecku. Koukám, Crystal, tebe to nechává nějak hostejnou. Musíš si užívat ty lační tóny, když aktuálně, víš co, nám bylo řečeno, že někde tady na útěku je vrah. Hele, když máš prožít poslední momenty života, musíš je prožít tím, co miluješ. Trsáním a řvaním o pomoc. Musím říct ale, že tahle hra je aktuálně tou nejpřesnější reprezentací hudebního festivalu, jakou jsem kdy viděl. A říkám, já jsem na žádném nebyl, ale viděl jsem filmy v televizi. Vždycky tam jsou tyhle červený solo kelímky. Palec nahoru. Příšerně páchnoucí stan. Nemohli byste mě ani zaplatit za to, abych tam šel. No, tak víte co, jsem rád, že i Datastore se účastní těchto kulturních akcí. A? Poukázka na parkování. Tak jo. Nevím, jak jsme si z toho vyvodili, že je Graysina, jo, ale... Tak on horor není zrovna žánr, kolikrát, nebo hlavně takový ty slasher filmy, kde... Chlápek seká teenagery, je to strašně katartický, miluju to. Ale nejsou většinou žánrem velkého rozumu a logiky. Víte, co mě mrzí? Že tyhle slasher filmy, jako je ten Freddy Krueger a tak, takový ten Jason a takovýhle věci, že už mě to jako neděsí. Že už jako od svýho hororu potřebuju víc. Jo, když ráno vám zazvoní v pondělí ráno budík a zjistíte, že jste zaspali hodinu a půl, to je horor, vážení. Upřímně, pokud mě někdo chce rozsekat motorovkou, tak by to nebyl horor, to by bylo jenom sladký vysvobození. Tak parkoviště, jo. To vypadá jako skvělá labirintoidní area, ve který by nás mohl někdo pronásledovat. Tak pojďme, Crystal. Aha. To je problém. Ticho! Proč je tohle zamčený? Kde jsou všichni? Musíme ten zámek přeříznout. Nemůžeme to prostě přelíst. Hele, vy dva, kolik vám může být? 16 až 25 let. To je podle mě taková kategorie pro festivaly. Pokud vám je nad 25 a potřebujete na festivaly, tak jste lidská troska. Přesně tak, soudím vás. A...
se omlouvám, choďte na festivaly v jakýmkoliv věku. To měl být pokus o humor, ale ono to znělo akorát špatně, akorát strašně hrubě, ale... Hele, vy dva jste ještě fit. Vy dva byste neměli mít nejmenší problém ten plot přeskočit. Tahle hra je tak strašně pěkná. A opět uvědomuji si, jak to zní, když to člověk říká o hře, co úmyslně vypadá špatně. Ale podle mě zatím nejlepší využití toho filtru měl ten September 1999, co jsme hráli včera. Ten vypadal dobře, na poměry těch her. Alcatraz, no tak jo. Ježíši Kriste. Jo takhle, no paráda. Není nic lepšího, než si připadá totálně uvězněný. Já stačně mě to připomíná můj bývalý vztah. Okej. Okay. Je pravda, že možná jste fit, jo, ale... Jestli přeskočíte i ozubený plot. Drátěný plot. Tak budu... Překvapenej. Jo. Tohle je přesně ten moment, kdy všechny srandičky končej. Ale ne. Ale no tak. To jsme nemohli zůstat v tom lese. Bože. It's controversial history with it. More on that later. But first, a breaking story. Another body has been found. Přístupovka, no jo, no. Pomůže mi přistoupit do nebe po všech těch hříších, co jsem provedl. Až budu snět z tohohle povrchu zemského. Víte co? Já věřím na šestý smysl. Jo, já věřím na instinkt. Já věřím, že člověk dokáže v takových hrách a celkově obecně nepotřebuji americkou propagandu. Na Redditu jí mám dost, ale člověk dokáže vycítit, kdy to jako jde z kopce. Žena pláče ohledně jejího děcka. Zní to jako kdyby o něj přišla. To je spíš důvod k oslavě, ne? Já se omlouvám, já jsem dneska takový strašný prevít. To mi kupuje jenom dneska, já vím. Hele! To, že tady je rozsvíceno. Je. Jsem se lek, ono to svítí. Je, by mě zajímalo, co v těch drincích je. Okej. Ale ono většinou tam, kde se svítí, tam je jako živo docela. Cože hledáme štípačky? No, když... Ono se to lehce řekne. Třeba Strike je takový typ člověka, u kterého si dovedu představit, že má štípačky. Ne, protože nutně páchá nelegální akce, když co já vím. Ale protože to je praktický člověk. Ježiši Krista. To je v pořádku. Zdravíčko. Ježiši Krista, já to beru zpátky, na tomhle nic není v pořádku. Já vím, život je skutečně těžký, ale nemusí si to vylejvat na mě. Ale ne. Okej. Okej. Okay. Já to chápu, že když jste byl lidský zajíc, jo, že to není nejjednodušší. Podívej, já mám rypák tak jako prase, já si uvědomuji, jak těžký je být neposuzovaný v dnešní společnosti.
Já jsem si totiž nebyl chvilku jistý, jestli to byla zatracená krystal, nebo jestli to byl masakr motorovou pilou, víte? On to byl masakr motorovou pilou, víte? A bože. V pořádku. Úplně normální místnost. Nevidím tady nic zvláštního. Vy snad doma nemáte vražednou místnost, ze který věšíte těla vašich padlých nepřátel? Panenka zabalená v lidské kůži. Co to kurva je? Trefnější popisek bych si sám nedokázal vybavit. Myslím, že budu zvracet. Prosím, nezvracej. Podívejte. Já dokážu strpět jakýkoliv usekaný končetiny, ale jak někdo začne zvracet, tak to je konec. No jo, no, to je taková ta datostorovská místnost, no. OK. Sbírka. Víte co? Kdyby to byla jenom vražedná místnost, tak to je jedna věc. Ale to, že tomu říká sbírka, jo. You spin me right round, baby, right round. To je jako to horší. Je. Yeah. Hygiena. Víte co? Tyhle hry by byly 40x méně děsivý, kdyby neměly žádný tyhle ambientní zvuky, ale kdyby prostě bylo ticho, dokud vám někdo nerve ten nůž do hrdla. Víc štěstí než rozumu, já přísahám bohu. Tak už vím, jaký to je vyhrát loterii dvakrát po sobě. Problém je, že já jsem přístupovka. Já mám přístupovku tam, tam tím směrem byly zavřený dveře, nebo aspoň byly tam dveře s červeným světlem. Mám kartu, jenom musím nahodit elektriku, sakra! Tak jí nahoď, co je na tom tak těžký? Co je na tom tak těžkýho? Štípačky, to je ono, štípačky, to je ono! OK. Předpokládám, soudě toho, že ty zvuky jsou otevírání a zavírání dveří, tak ten prevít provádí jakousi obchůzku. Zkusíme počkat, rád bych zasnul, to je ono. Zkusíme počkat, až projde tady okolo, OK. Ježíši Kriste! V skutku si užívám tyhle dva snímky na vteřinu za vteřinu! Ježíši Kriste! Sakra! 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 Takhle to dopadá, vážení, když sadíte na špatnýho koně. Ale ne. Vsadil jsem na špatný směr. Sakra, je to náhodně, sakra! To znamená, že i ty štípačky budou jinde. Vsadil jsem na špatný směr, kudy se pan Vrahoun vydal. Jo no. To jeho tempo je definitivně jako rychlý tempo, je to definitivně rychlej chlapec. Na seznamu rychlých vrahů, nejrychlejších vrahů, co jsem kdy v životě viděl, se řadí na horní příčky někdy mezi cukrovku a infarkt. Jak roztomilý. Falešná nádrž na rybky. Víte co, jenom psychopat? Jenom psychopat má potřebu mít akvárko, který je falešný. Myslím, že to je něco, podle čeho můžete lidi poměrně přesně soudit. Je. Yeah. Štípačky. Rychle! Ježiši Krista! Já...
Já nevím, jestli to znáte, ale takový ten pocit, kdy utíkáte, takový ten pocit toho adrenalinu, kdy vás mrazí v zádech. A ono to začne stupňovat. Až dokud se nezačnete úplně klepat. Pokud to neznáte, tak gratuluju, nejste takový bábovky jako tady Tomík. To zní jako kdyby byl tamhle. Že jo? To znamená... Ježiši Krista! To je docela bullshit, kamaráde. Ale vypadá to, že štípačky jsou na stejném místě. Vypadá to, že štípačky jsou na stejném místě. Akorát si připadám, že bych právě byl okraden o můj život. Tak to nevadí. Tak počkejte. Ježiš, kde byla ta blbá přístupovka? Pojistka, haleme se. Jo no, to náhodný rozmístění věcí mě teda ani trochu neuklidňuje. Sakra! Neříkejte mi, že ta karta je někde na tom horním patře. Děkuju, OK. Protože... Rychle! Sakra! Jasně, že tady tentokrát nejsou. Jasně, že se mě muselo dvakrát v životě poštěstit. Štípačky byly na stejném místě. No a já jsem to promrhal. Víte co? Co oči neviděj? To srdce nebolí. Začínám mít jistý pochyby o téhle hře. A taky to zjevně nebolí nejenom oči. Ale to tělo, který je opakovaně bodáný do zátylku, dokud nepřestane vydávat jeho posmrtný křeče. To je hezká myšlenka, co? Víte co? Outlast, Amnesia, všechny tyhle hry to s náma brali po dobrým. Tyhle hry, kde se nebojí tomu vrahovi, já nevím, možná to je dobrý člověk, možná bych mu nemusel říkat, že to je vrah, jenom má jistý problémy v jeho životě, ale tyhle hry, kde tomu šmejdovi, já mu tak řeknu, nemůžete mě zastavit, dají opravdovou velkou rychlost, že vás bez problémů dožene, to je problém. To je jako problém. Když už jsem u těch problémů, nikde nevidím tu kartu. Což mě vede k tomu, že potenciálně může být i na druhém patře. Což mě netěší. Protože možná jste si všimli. Ono to druhý patro není zrovna nejbezpečnější. Jo, samozřejmě pokud nejste tak bystří jak já, tak vám nemám za zlý, pokud vám to uteklo, to jenom... Já dokážu být všímavý jak blesk. Bože. OK. Tady to je taky otevíratelný, to všechno mění. OK. Štípačky? Ne? OK. A rychle! Dělej! Ježiš, ono je potřeba ta pojistka, vlezte mě na záda! OK! Chlape! Jestli mě řekneš, že v tvých 20. letech věku nemáš velkou výdrž a za chvilku ti dojde, tak já budu tak strašně naštvaný,
Pak to umím! Pak umím křičet! Upřímně bych nejradši křičel z toho, že je potřeba ještě zablbý, ježiš, nekejvej se, chlape, no tak. Že je potřeba ta blbá pojistka! Protože to je prakticky to nejsmutnější, co jsem kdy v životě slyšel. Okej, to znamená, pokud přežijeme... Pokud budeme mít... Ale ne. Dobře, je. To je problém tohle, no, ono tady je docela světlo. Tak jsem se chtěl podívat ještě do těch ostatních místností nahoře. Ono ale když vám jde vrah po krku, tak ono se to značně komplikuje, krste pane na nebesích. Sakra! To znamená, sakra! Ideálně by ty věci měly být tady dole, protože ono to nevypadá, že může se objevit tady dole. Že se objevuje až na tom druhém patře. Ale znáte to, jenom abych pak nebyl nepříjemně překvapený. Tahle hra je zajímavá. Ale bojím se, že trpí tím, kde je až moc neúprosná. A začne vás nutit jednu, to je ono. Začne vás jednu sekci opakovat 20krát. Ticho. A místo toho, aby to pak bylo děsivý, tak to bude akorát otravný. Zatím mě to tak nepřijde, jo. Zatím mě to přijde poněkud extrémně úzkost nahánějící. Ale bojím se, že... Kde seš? Že ta frustrace přijde. No tak už mám všechno, dejte mě jenom ty blbý ty! Už mi chybí jenom ty štípačky, proč vždycky člověk najde dvě věci a nenajde tu třetí? Buď to má lásku, nebo má štěstí a nemá prachy, nebo má nějakou jinou permutaci, to je ono. Těch věcí! Trhni si, vlezně na záda, vlezně na moje svetovaný teenagerský záda. To jako já, když jsem 3 hodiny neměl oběd, taky vydávám podobné zvuky. OK. Můžeme se schovat? Tohle značně mění hru. OK. Protože pokud bychom toho prevítá viděli projít kolem, jakože právě jsem možná něco viděl, jak se tam hejbe, tak by to značně změnilo hru, protože bychom mohli počkat na vhodnou obchůzku a projít možná i za ním. Pomalu se za ním plížit. Když se někdy schováváte jenom v koutě. Tak to je jedna věc. Dělej! Ale když ji přímo víte a vidíte na tu chodbu, kudy on se prochází, tak to je jiná. Lezi na záda, zajíčku. Vždycky jsem stejně fandil vlkovi. Jo no, to je ten ďáblův salát. OK, přivede vás to do hrobu. Crystal, nemáš klíček autu. Zjevně ne, co? Máš akorát blbej den. OK. Je. Aktuálně je.
aktuálně lituju, že jsem nikdy nehrál toho Slendermana, jo, těch 8 stránek. Protože myslím, že by mě to poskytlo velmi požadovaný trénink. Problém je, že ani nevím, kde jsme měli auto, to je to nejhorší. Co já vím, kde jsme zaparkovali? Máme vůbec řidičák? Protože pokud nemáte řidičák, tak legálně a morálně správný nezávadný čin je nechat soubodat k smrti. Než jezdit bez papíru. Kde bylo to blbý auto? Víte jaký? Toho svetovanýho taxikáře. Víš, já si připadám, že můžu chodit právě jenom za těma stopama světla. A velká část z nich ani nic neznamená. To je ono. Tak odjeď, ne? Klíčky, že jo? Nech mě hádat. Sakra. To jako seriózně budeš teďka dělat? Ty seš teenager. To vás ve škole neučí, jak nastartovat auto bez klíčů. Já nevím, co ty dnešní děcka učí, jo. Takhle, já vám něco povím. Já nejsem in, jo. Já jsem nikdy nebyl in, já jsem spíš byl out. Okej. Jako aspoň ty zvednutelné předměty jsou označeny. Úžasný! V skutku! Možná by to ještě chtělo prošacovat krystalino mrtvý tělo. Já jsem zapomněl, že máme klíče ke království. Crystal měla klíče, no já vím, že měla klíče. Taky když jsem měla život, plný naděje a optimismu. Musím najít klíče. No, to je úžasný. Hlavně když jsem u ní byl, když jsem jí šacoval, tak hlavně, že jsi nic neřek. Okej, okay. Kde ono to bylo? Bože, my jsme byli tady a potom jsme hledali ten druhý komplex. To bylo někde po cestě, že jo? To bylo někde po silnici. Někde v obloze byla ta velká cedule. Kde to bylo? Sakra. Nemůžu věřit, že tahle videohra po mně chce, abych použil moje reální schopnosti navigace. Bylo to tudy, že jo? Jo, to vypadá povědomě, okej. Okay. Okej. Okay. Odsaď jsem utíkal tudy. A někde napravo byla... Tady? Tady. Tady byla Crystal, okej. Okay. Aha. Ticho. Nechci nic slyšet. Slyšel jsem, jak se něco otvírá. Slyšet to nechci. Jo. Úžasný. Úžasný. Úžasný! Já vím, život je těžký, když jsi vrah. Tohle je tak strašně na houby, vám povím. Tak strašně na houby situace. Utekl jsi. Ale na jak dlouho? Ale na jak dlouho? Prozatím, no jo, protože tohle bude jeden z těch hororových franchiseů, kde je jeden díl, který vytěží mnohem víc peněz, než se čekalo, tak budu muset udělat 18 pokračování, který totálně rozmělčej ten kulturní dosah toho dílu prvního. Ach jo, člověče.
Hele, tohle je roztomilá hra. Dovedu si představit, že kdyby byla delší, že kdyby měla 2-3 hodiny a byla pořád tak neúprosná, tak právě nastane ta frustrace, kde horor začne ztrácet ten dopad, čím víckrát to musíte opakovat. Ale myslím, že tohle byla perfektní dílka. Myslím, že tohle byla perfektní dílka na to, aby se to nestalo. Roztomilá hra, roztomilá hříčka, fakt že jo. Úzkost nahánějící. Ne přímo horor v tom smyslu, kde člověk by se třásl kvůli tomu, že to je konceptuálně děsivý a nedokáže se s tím jeho mysl vypořádat, jo. Ale spíš z toho ohledu, že to nahání úzkost. To pro následování totiž není příjemný pocit. No tak jo. Vážení, tohle byla kupa zábavy. Přeju pěkný víkend. My se během něj uslyšíme, takže... Takže tak. Ale díky za pozornost. Zatím se mějte. Ahoj. A... Utečete, ale na jak dlouho. Je, to mě nedělejte. Je. Já jsem To je z pohledu vraha, vážení. To je zajímavý. Konečně se můžu stát tím, co jsem vždycky chtěl být. Huh. To je... Zdravíčko, jak se vede? To nepamatuju, že by moc her něco takového dělalo, ale definitivně velký plusový body nahoru. A hra se vypla. No tak jo. Tak teďka ahoj doopravdy. Tohle bylo cool.